Na začátku 90. let byl soud vedený proti výrobcům cigaret. Teď vám ukážeme rekonstrukci tohoto soudu. Je nikotin návykový? Ne, nikotin není návykový. Ne, nikotin opravdu není návykový. Nikotin není návykový. Kouření vám rozpouští plicní sklípky. Koukněte na názornou ukázku. Představte si, že v roce 1970 vykouřilo 300 miliard tabáku. Necháme dějin. Koukněte se na správného kovboje. A teď se koukněte za pár let, jak takový kovboj dopadne. A teď promluví náš hrdina. Když chcete být silný jako já, nesmíte kouřit. Já to můžu potvrdit. Náš hrdina má vždycky pravdu. A už zase někam pádí. Ježiš! V 80. letech značka Camel vytvořila svého maskota. Kvůli němu začalo kouřit o 16% víc mladých než v roce 79. Jdeme ve vašem okolí. V 30. letech ženy nekouřily. To byl nedobytý trh. Tak na něj Philip Morris zaútočil. Ženy byly hned závislé. Dovolíš, madam. Milý chlapec. Za první světové války dostávali vojáci cigarety Lucky Strike do svačinového boxu. Po válce byli tyto vojáci silně zároveň. Nejlepší holka ze školy, to pro mě byla Emily. Já delší dobu přemýšlím, jak dostat její tajný klíč. Nikdy nám šanci nedala.